Vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté, dovolte, abych vás přivítal v kostele na Nebevzetí Panny Marie v Plasích. Dnes budeme svědky oficiálního otevření mimořádné události, a to projektu Národního technického muzea, a to Centra stavitelského dědictví. Vaše excelence, vážený pane biskupe, vážený pane rektore, pane prorektore, vážená paní náměstkyně, vážený pane náměstku, vážený pane starosto, vážení hosté, dámy a pánové. Dnešní den je skutečně dnem, který je velmi důležitý, nejenom pro Národní technické muzeum, kdy při 105. výročí, což se odehrálo včera na svatého Václava, se otevřely první expozice Národního technického muzea ve Schwarzenberském paláci. Bylo to v roce 1910. Po 105 letech otvíráme již několikáté další stálé expozice. Jednak areál pivovaru, kde vytváříme expozici muzejních prvků, konstrukcí, materiálů, která má nyní vernisáž, a jednak areál hospodářského dvora, kde vzniká jakési centrum zachovávající paměť stavebního řemesla formou dílen, které budou fungovat jak pro prezentaci tradičních stavebních postupů, tak i pro možnost se v této oblasti dále vzdělávat. V budově pivovaru hospodářská stavení a prostranství u kláštera se v poslední době velmi změnilo. Byla zrealizována kompletní rekonstrukce budov v majetku Národního technického muzea v rámci projektu Centrum stavitelského dědictví v Plasích. Ale uskutečnila se i celková revitalizace prostranství mezi těmito budovami, která je v majetku města Plasy, a to v rámci projektu Cesty klášterem z Stezky k poznání. Před rokem jsme tady byli s panem ministrem kultury a nějakým způsobem jsem si neuměla úplně představit, že se to všechno podaří, a opravdu smekám a děkuji všem organizátorům a děkuji hlavně panu řediteli Xandrovi za to, že vůbec tuto myšlenku pojal, že pan doktor Ebel, který před 6 lety viděl vlastně kamion, který byl plný archivů, který se vlastně objevil před galerií DOX v Praze, tak celou dobu tak záhadně mlčel. A myslím si, že už v té době mi se možná měl v hlavě vymyšleno, že někdy, někde bylo by možné vidět celý archív Jana Kaplického, ale možná proto nic neřekl, protože vlastně v Praze tam proto takovýhle místo nenalezl. Chci vyjádřit naději, že Centrum stavitelského dědictví se stane místem výrazného vyzařování dějinné paměti, nejenom pro zdejší region, ale že se stane skutečně celostátní institucí. Institucí, se kterou budou rádi spolupracovat vysoké školy, se kterou budou rádi spolupracovat studenti vysokých škol, institucí, kde skutečně bude se nabývat poznání pro to, aby se naše kulturní dědictví neničilo a aby naopak k němu ta úcta byla čím dál procítěnější a poučenější. Chci doufat také v to, že Centrum stavitelského dědictví díky tomu, že zde bude odkaz architekta Jana Kaplického, bude dávat také impulzy k novým vývojům v oblasti stavitelství a moderní architektury, protože naše země si zaslouží, aby nejenom oplývala bohatým kulturním dědictvím minulosti, ale aby také se zaskvívala výdobytky skvělé moderní architektury a výdobytky skvělého moderního stavitelství. Pane doktore, ještě jednou velké poděkování a přání, aby činnost Centra stavitelského dědictví znamenala skokovou změnu nejenom v oblasti výzkumu, ale v oblasti každodenní a efektivní implementace poznatků do památkářské praxe. Srdečně děkuji. Děkuji. V této chvíli ještě je důležité asi připomenout jednu věc. Dneska je slavnost tento den,
zahajujeme, ale ta práce nekončí. Ta práce začíná, to vždycky říkám na všech těchto otevřeních nebo kolegové mí, protože opravdu teď máme před sebou 5 let udržitelnosti toho projektu a to je ten zásadní kámen toho úspěchu, jestli se nám podaří tyto projekty nějakým způsobem dát v život. Chtěl bych říci, že tento areál postává skutečně ke kráse. Já jsem měl na mysli jeden spis Hanse Zedlmajera Demolovaná krása, který vlastně hovoří o tom, že architektura je prostě paměť a tu paměť je třeba zachovat. A kolegové tu paměť zachovávají. České vysoké učení technické v Praze a Národní technické muzeum jsou bytostně spjaty. Jsou to taková dvojčata, která společně prožívají všechny významné události a jednou z těch významných událostí je také dnešní den. Chtěl bych popřát Centru stavitelského dědictví mnoho zajímavých návštěvníků, mnoho lidí, kteří se budou zajímat o architekturu a stavitelství a nám všem popřát, aby takových expozic, jaké uvidíme dnes odpoledne, přibývalo. Je ovšem potřeba tam, právě tak jako tady i na dalších místech, ať už jsou to třeba Kladruby taky, aby bylo dostatek návštěvníků, aby jaksi to poznávání krajiny, poznávání těch hodnot, které jsou v naší zemi, především inspirovalo mnohé naše obyvatele, aby jezdili, aby se věnovali tomu putování za kulturou a stali, prostě oživili tyto stavby a tato centra. Vážené dámy, vážení pánové, budete svědky slavnostního přestřižení pásky, tedy otevření vlastní expozice stavitelství Centra stavitelského dědictví v Plasích. Nejprve mi však dovolte, aby než zácní hosté přestřihnou pásku, abych ještě předal slovo panu biskupu Radkovskému. Žehnej pane všem, kdo budou toto centrum obsluhovat, udržovat a zdokonalovat. Žehnej všem, kteří je budou navštěvovat a získávat zde poučení a povzbuzení. Prosíme, dej všem lidem dostatek pokory, aby si uvědomovali, že znalosti a schopnosti, které mají a využívají, jsou tvým darem a dostali je nejen pro sebe, ale i pro službu ostatním lidem, blízkým i vzdáleným. Lidstvo, které často zneužívá tvých darů nejen k dobru, ale i ke zlu, před tímto neustálým pokušením chraň. A dej, ať dokážou využívat darů země tak, aby ji uchovali v dobrém stavu i pro všechny následující generace. Prosíme tě o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.